a Alex já na sebe. Přijíždím kolem a řekni mi, kolik to bude stát. Jako fakt neironicky si myslím, že to je troll. Není. Jo, takže i za Mandela musíte mít takhle kapuce před oči, protože... Tak, Travis nosí šedý tech fleece Nike kalhoty? Chleba. Fit jako Central C si viděl? To jsem slyšel o tom týpečkovi. Tak to je on? No jo. A já upřímně nevím, jestli to je troll nebo ne. Já si myslím, že to je troll, jo. Stejně jako jsem si myslel, že je Simonos troll, který byl jako obvious troll, ale u tohohle si moc nejsem jako nejsem si moc jistý, jako zcela upřímně. Tak, drip jako Kellyn ze 30.12. To, že já vás zdravím, v tomhle videu se koukám, jak mít drip jako Kellyn. Tak se na to podívat, aha, pojďte se mnou. Takže jako v první řadě Kellyn má nějaký modrý tepláky a bohužel jinak než to učení jako ví tepláky nemá. Prostě nějaký modrý tepláky. Tak si vezmu. Nějaký tepláky. Mám, protože to jsou jediný modrý tepláky, který mám, tak si jdeme na sebe. Co to je za střih? Tak, tepláky mám na sobě a jdeme dělat tu mikinu nějakou. Tak, Kellyn používá nějakou širou mikinu, já použiju tentokrát Calvin Klein. Tak tu si myslím, že nenosí Kellyn, ale nejsem si jistý. A jdem si já na sebe. Já se poseru. Kellyn. Počkej, on řekl Kellyn Klein? To neřekl, doufám. Tak, Kellyn používá nějakou širou mikinu, já použiju tentokrát Calvin Klein. Ne, dobrý, řekl Kellyn, dobrý. Jsem a jdem si já na sebe. A na rozdíl od tebe, on má holku. Tak, teď jsem na sobě a teď nějaký ten equip a jdem se na to podívat. Teď jako v první řadě používá, teda má jinak... Cože, jaký equip? A jdem se na to podívat. Cich teď to jako řekl. První řadě na sebe. Tak, teď jsem na sobě a teď nějaký ten equip a jdem se... Equip. Fám, že koukal na Adisbaka, jaký má mít loadout do Warzony. Na to podívat. Takže jako v první řadě používá, teda má jinačí vlasy, já bohužel kudrlinky nemám, ale používá nějakou tu čepici, takže tady používám tady tu čepici a pojďte se... Jaký, co to má společného s tím, s Kellynem, tady ten outfit? Chci se podívat na další vybavení. Takže jako další vybavení tady máme prstínek, já mám takovýhle... Ty máš holku? Ne, mě už holky nudí. Od mojí holky, který mi teda bohužel není, ale takhle máme prstínek, je jedno jak vetro, jestli se napravdu nebude lepý, ale... Aha. A potom jsem nějaký brýle. Tak, a jako brýle bych vám poradil tentokrát zase basic, nějaký černý. To si právě bodnul do voka s těma brýlema, nebo? Vám poradil tentokrát zase basic, nějaký černý. A poradil bych vám i takhle, upravit je trošku. Aha. Dát tam ten dance move, dát tam takhle. Dance move. Kámo, reálně, kdyby tady ten týpek šel po ulici, tak já si řeknu, nebyl to Kellyn a třikrát bych se za ním otočil. Jo, dance move. Taky proč flosuje? Prostě musí být. A opět bych poradil nějaký boty, nejlepší midi, tak... Okej, okay, Chicago! Já mám tady ty haje, teda midi, a jdem se na ně podívat. Tak, tady mám ty a zpíváme si. Sjíždím kolama, řekni mi, kolik to bude stát, ať baby máma, kolem krku brilliantima, kde je hlava má? Už se těším na Kašanova Bulhara. Kašanova Bulhara. A ještě mě nepomeňte se tady na Instagramu, jsem jako hodně aktivní. A čus. Já on to musí být troll. Jako fakt neironicky si myslím, že to je troll. Není. A to mi lidi psali i na Simonose, že jo. Já si myslím, že to je úplně jako normální týpeček, akorát prostě, akorát to dobře hraje, no. Jasně, že je, ty vole, nevím, v jaký realitě by to nebyl troll. Okej, okay, já bych ti rád připomněl. To dělám randal. Tohle týpka. Teď si pocete, já znova standard, já medulujem, vydělám. Jo, vypadá to reálně to video? Absolutně ne. Je to reálný? Bohužel ano. To prostě, hele jo, ty když se podíváš na tady to video, tak si taky řekneš tady to, přece nemůže být reálný video, ale... A nebo, blok, takhle, tím pádem, takhle, si dáš prostě ruku, a vlastně... To je záznam z mýho těláku. Já to ránu. Prostě takhle odblokuješ a musíš mu takhle jednu nasolit. A on je nemocnej ten týpek, no ale není očividně jako tak nemocný, aby nevyzval Zdena na fight, jo? Týpek prostě psal Zdenovi na TikToku, že ho vyzývá na fight a že to zavolá Jirovi a že ho zbuší.
Tady ten. Tak, u Gates tam je dal. Ptáte se, jak okay, jako drip jako Central C, tak pojď mi ten tech fleece. Pojďte se zrovna to podívat. Takže v první řadě si musíme vzít nějaký ty tepláky. Já teda beru osobně Nike tech fleece tepláky, šedý. Správně. Hezky ta tkanička, hodně dobrá. Samozřejmě, co k tomu musíte přihodit, tak je samozřejmě mikina. On streamuje i na Instagramu každý den, chová se fakt jak totální debil, ty jeho Instagram věci, co postuje, jsou extrém, už dávno před tímhle, to stejný před tím TikTok hype. Pustíme si mňuzičku, ole! Koukni se na drip jako Kešanova od toho týpka a pak si pusť konec tohohle tracku. Ok, dobře. Drip jako Central C, pokračujeme. Aby se měli celou soupravu ready. Kámo. Hele, jo, já jako nechci teďka být jako nějaký módní guru, jakože jsem jednou šel se zdem nakupovat a teď to budu soudit, ale já fakt... Hele, tady s tím stylem oblíkání, tak z toho mám stejný pocit, jako lidi, co poslouchají neironicky, jak se to jmenuje, jak se ta songa jmenuje, Režim nerušit. Jo, jakoby nerozumím tomu, fakt neleze mi to do hlavy prostě. Jo, fakt nevím, jako kdo si to jen tak jako pustí a řekne si ty to je fakt banger tady z toho, fakt nevím. Co je Režim nerušit? Dělej tu minžu, teď já tady. Jo, nevím no. Nějaký ty boty, jedno jestli Air Force. Co to ne... je, Jaro, jestli jsi to doteď neslyšel, tak buď rád, jo. A nejhorší je to, že já jako fakt vidím, třeba prostě na TikToku mi skočí prostě nějaká 14letá holka, která sedí na zastávce s vapem a dělá dělej tu minžu, teď já tady, a já úplně na to koukám, říkám, kámo, co to do prdele je. Nebo to, já jsem tady vzal prostě čempiony, protože se dělí moje boty. Myslel jsem část lóru a rozrušili jste mě. Mikina, aby se měli celou soupravu ready. Okay. Nějaký ty boty, jedno jestli Air Force nebo to, já jsem tady vzal prostě čempiony, protože se jedí moje boty. Musíš hodit k tomu nějaký ten taneček, protože bez toho by to nebylo cool. Správně. Pak samozřejmě musíš nějakou tu vonilovku, aby si... Co to je? ...ky vonil k těm holkám. A nějaký ty cool braille, nějaký můžete, to je jedno, prostě nějaké černé nebo nějaké Louis Vuitton, to je jedno. Jaké černé bulu, mi to je jedno, jo, jasný, no. Ptáte se, jak vypadá ta koncentrací? To je celý? Aha, to je celý, ok, dobře, no. Dobře, tak jo, jdeme dál. Viděl jsi tohle? Tohle mega cool. To je Fendi Pokémon prostě kolekce. Cute to je. Co nosit k Nike Tech Fleece? Jo, strach vás tady to. Jo. Hrozně lidí mi pod včerejší video, což jsem samozřejmě rád, že má takový úspěch, nečekal jsem to, když mi to jenom... Aha. Pár dárků, ale hodně lidí mě tam psalo o to, abych ukázal... Jako ano, řešení, co nosit k Nike Tech Fleece je nenosit nic ideálně. Jak na sobě tu techku vypadá, jakoby jak mi sedí a tady ty věci a co k ní jakoby patří, jako čím bylo jako boty, chain, chápete, vočky, tak teď vám to hned ukážu, jak vypadá na mě ta flíska teprve prvně. Děl jsi už na Sergeje v detektoru, jo. Takže tady mám tepláky. Jasný. A teď vám ukážu, jak na mě vypadají ve střihu. Takže tak... Já se pozeru z toho střihu. Jak vypadají prostě basic tepláky, tak vypadají zadu, normálně basic tepláky. A teď následně vám ukážu, jak na mě vypadá komplet celý set, tak vydržte. Takže tady mám tu mikinu a ta mikina vypadá na mě asi nějak takhle. Takže ta mikina se nějak... Ach jo. Vypadá nějak takhle, je to prostě ikon full set, takže tady vidíte full set. On vypadá jak lešenářská trubka. Když co to je do p***e za přirovnání. Ty techflísky, na to strašně podobný materiál je velice Ne, ale tady to je přesně to, o čem zpíval Viktor, že jo? Tady to je přesně to, o čem zpíval Viktor, prostě na sobě drip, že by zmok. Akorát, že to je nepromokavý, takže jako nezmokneš. Ne, sorry. Podle musím uznat. A vlastně si... A určitě se tato tady ty flíšce ne se nelíp nosí, takže nejlíp asi bych poradil prostě nějaký chain, nějaký ten prstínek. Chain. Pokud máte nějaký hodinky a boty, bych vám asi určitě poradil nějaký, teď tady vyskočí nějaký Air... No, Air Force jsou ideální ke všemu, že jo? Air Force těmi nic nepokazíte. Přesně. Tak pak, co Jordany háje. Tak co bych vám doporučil nějaký ty štysky, Frozen momenty. Aha. Jedničky nějaký Diory bych vám poradil tady to. Jedničky nějaký Diory, proč to říká, jak kdyby to byla jako bota za 5000? Jedničky nějaký Diory, vtf? A taky mě nezapomeňte se na Instagramu, tady ho máte, jsem tam dost aktivní a... Borec si vygooglil Nike boty. Já jsem sneakerhead a mám doma ty boty, co jsem tam dal. Jo takhle. Já bych to radila vyhodit z okna.
Šestka nevyhodíš jen tak z okna, ne? Smirk emoji. To je bowler. Přijde by na čau. Jdeme dál. Takže ahoj. Tady by jako Izomandias. Je možný, to je nový, to je 23 hodin starý. Já vás zdravím, to je to video. Kam, proč má vánoční legíny, jak šupolik Adel? Přesně takovýhle legíny bych čekal, že si oblíkne Adela ve vánočním holu, co koupila v Pepku. Ka se koukneme, jak mít drip jako Izomandias. Aha. Je to, bylo to hodně žádný téma, bylo to hodně žádný drip, takže já si myslím, že v tomto videu bychom se tam mohli podívat. Izomandias nosí fakt dobrý styl, mám to bude mít Jakub radost, to je jasný. Přesně ty věci, co on nosí, a můžeme se na to jít vrhnout, takže pojďte se na to podívat. Jo, takže Izomandias musíte mít také kapuce přes oči, protože jinak byste prostě nebyli ty pravý rapeři, protože pravý rapeři mají to. Ještě to samozřejmě tu techlísku musíme zapnout, tentokrát jenom takhle asi dovečka. A mně se líbí, jak on jakýkoliv fit udělá, tak k tomu vždycky prostě dá techlísku. A prostě kdokoliv fit udělá jako tech please, prostě nikdo z nich tech please nenosí, ale... A se koukám vždycky, a jdem se vydělat na nějaký ty kalhoty. Takže tady... Koukám vzadu, je Vojta spočítač, hezky, všechno musí blikat, ty vole, správně. Mám skinny jeans a... Taky, kámo, prosím. Můžeme za to jít podívat. Jo, takže skinny jeans máme, musí to být také zpásený. Ty vole. A... Jo, tak jak to vypadá, zase musíte mít prostě stálou kalhotu a jdem se pojít na... Že co? Jakou stálou kalhotu? Jo, tak jak to vypadá, zase musíte mít prostě stálou kalhotu a... Jakou stálou kalhotu? Co to znamená? Jdem se pojít na... brýle. Jo, takže tak jak vypadá, kde musíte mít samozřejmě zase takhle to a musíte zpívat. Nejsem rodinný typ, neznám všech, neznám toho, milion plus, to je gang, takže se musíte zaspívat a sledujte mě na Instagramu, kde jsem též nejvíc aktivní a u dalšího videa čus. Takže... Dip jako Travis Scott! Čau, v tomhle videu bych s váma chtěl ukázat, jak vypadá drip jako Travis Scott. Tak, budu hádat. Travis Scott si na sebe vezme Shadow Tech Fleece bundu. Myslím si, že tohle bude hodně dobrý, protože Travis Scott prostě má nejlepší drip. A aha. Můžeme se na to podívat, tak pojďte se mnou. Takže Travis Scott používá... Tak, správně, šedou tech flízku, já jsem si to myslel. Správně. Nějakou šedou a no, no. Musíme se běhnout. Jo, takže tady máme tech flízku, musíme mm-hmm. tentokrát bacha, jak tady máte to běžku, tak musíme tentokrát za plásem, protože prostě také to Travis Scott nosí. Že co? A potom se mnou podívat na kalhoty právě luskutím. Takže tady máme... Tak, Travis nosí šedý tech flíz Nike kalhoty? Nike tech flíz tepláky. A ještě nějaký Travis Scott nosí nějaký ten chain, jenže bohužel já chain nemám, ale ukážu vám nejlepší chain, co kdy byl. Ne, ne, ne. Takže tady máme ten chain, brýle nějaký červený. Nějaký... A kde je ten chain? Kde je? Kde ho má? Takže tady máme ten chain, brýle. Tady máme ten chain, kde? Kde je? Takže... Ukaž mi ho, ukažte mi hovno. Ukaž mi ho, kde je? Tady máme ten chain, brýle nějaký červený, nějaký ten prcínek. A nějaký ten takhle tu voňavku, ať voníte. Tady tohle jsou výbaby. A taky mi nezapomeňte se... Že co? Výbaby? Výbaby. Tak... What? Co to znamená? Tady tohle jsou výbaby. Výbaby? A taky mi nezapomeňte se na Instagramu tomikv.h, jsem tam dost aktivní a čus. To pozor na začátku, to jsem si nevšiml. Čau. Dobrý. Drip jako John Maria. Ahoj, máš holku? Piš na IG. San... OK, to je bol... Ukáž. Já tak to neodhadnu, kolik je, tak to nebudu radšit. BTV, on má holku? To je frajer. To je frajer, ty vole. Prostě nestačí jedna, ty vole. Nestačí jedna. Tak ukáž, drip jako John Mariánek. Ahoj, v tomhle videu vám ukážu, jak mít drip jako John Mariánek, tak se na to pojďte podívat. Tak schválně, nosí John Mariánek tech fleece. Jako v první řadě videu musím mít samozřejmě Johnovo tričku, život od toho, jak se... Aha, pozor, ty vole, hovno. Tak chvál, když se ti nechce, ale jim hodí na sebe. Jo, takže mám ho na sebe, takhle tady pán vlastně zadu, jo, život od toho, jak se chváš, když se ti nechce, a teď se pojďte podívat se mu na kalhoty. Kalhoty teda osobně beru na tech fleece, jo, protože... Ty nosí John, no. Že prostě se k tomu nejvíc hodí a... Jo, takhle. A potom jsem dělal křotoku, to ono nosí.
Kšeltovku. No a jako kšeltovku vyzval, tady tohle musíte bacha, vám to asi nějak takhle. Jo, tak tam musíte mít ten drip, musíte mít také dvě vlasy. A když... Okay, kámo, proč vypadá, moment. Proč vypadá jak tady ten týpek? Podívej na ně. Když se pojďte se napíjat ty brýle. No a brýle bych zvolil takovýhle a já si myslím, že drip je hotovej, ten těch chvíli se plaky, je hodričko a chleba, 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 chleba. A taky mě zapomeňte sledovat na Instagramu, kde jsem hodně aktivní. Jo, jo, já vím. Hardriko. Takže... Tak, nekdo... bo. Tak. Tady pro vás připravil drip jako Kašanova bulhár, tak na to vrhnem. Jako první vezeme černé klasické tepláky. Hovno! Počkej, on nemá tech fleece? A proměníme na tech fleece, protože prostě... Já to nebudu. Je tam jedna novinka, která už si doufám všimne. Další vezmeme Nike Tech Fleece mikinu, protože to prostě nosí každý stylař, víš co? K tomu přihodíme nějaký ten tu červenou vestičku, já jsem vzal nějakou klasickou, já nevím za kolik. Hodíš tam nějaký ten dance move, musí se ukázat sami, protože prostě to jde. Musí mít samozřejmě kapucu, jinak by to nešlo. Vezme si k tomu brýle, abys měl jako stylař. Víš co? A taky mě můžeš sledovat na Instagramu Tomi. Nevím, jestli Kašanova bulhár nosí Minecraft trenky. Všichni, koukni se na tady ten track. Žádný tech fleece, to je důležité, tak si toho prosím neplíst. Ne, ale on to bulhár nosí, on to jenom nechce přiznat. On to jenom nechce přiznat, to je celý. To je celý. Míkve, potřeba, háha, děkuju za... Takže zdravím to videa, no. Tohle video chci natočit jako prostě zase nosím k Vánocům. Za prvý, už je to hodně lidí to říkalo, neberte to jako vychloubání, prostě jenom chci ukázat zase nosím k Vánocům, tak můžeme na to. No jednoduchý. Tak jako první jsem dostal, že on má klasicky od Adidas, jsou nějaký sprcháč. Od čo? Tak jako první jsem dostal, že on má klasicky od Adidas, jsou nějaký sprcháč. Adidasu? Sprcháč. Pak jsem dostal voňáku, která teda mimochodem nádherně voní a jde očko. Jo, proč já chodím, vole, pro parfémy do té pařížské jako kokot, kdybych koupil Adizes? Dosa i on má holku. Já jsem úplný kokot. Ty tohle prostě neberte, to, co vám ukážu následujícím střihu, tak neberte jako flex, ty. Okay. Je rok 2024 skoro, ale prostě mně se to líbí a prostě až si každý nosí, co chce. Jo, jako tady mám na rovinku, tak jsem dostal vlastně na jaktehlízku vršek, jo. Prostě mikina. Nepadej, komorník! A vlastně k tomu jsem dostal i tady ty šelý Nike Tech Fleece tepláky. No a pak jsem vlastně dal jsem dostatečně předvánocovat, protože mi prostě blbly FPSka a celkově jsem potřeboval novou grafiku, tak jsem dostal novou grafiku. 470, jaký bowler, ty vole. 4070, nejlepší grafika, co jsem taky, dost dobrá. No a co vy se... Takže... A co vy se... Já se strašně těším, až po Vánocích všichni přijdu do školy, budu dělat ve fashion show, jak ve Fortnite. Jo. No dobrý bizár tady s ten týpek, teda musím říct. Normálně jsem si tě splet se Central C. Drypek o Kašanova pulkár. Tak. A teď vydal... Ne! Teď vydal drip jako Playboy... Ne! Drip jako Playboy karty. Karty! Prostě... Karty. Tak skvěle, dosí Playboy karty tech fleece. Typ jako Playboy karty, tak se nám pojďte podívat. Takže Playboy karty používá nějakou tu černou mikinu. Hovno. Let's go, konečně. Já teda použiju North Face bundu, že jdem se podívat. Okej. Okay. Tu North Face bundu a jdem se teď podívat na nějaký... Ty pičo. Playboy karty používá. Takže Playboy karty používá nějaké šedý tepláky a tady... Nepoužívá! Playboy karty nepoužívá žádný šedý tepláky! Použil nějaké ty chvíli tepláky a právě teď se jdeme na sebe. Dáme se na sebe. Takže máme na sobě, takže jo, North Face bundina, musíte mít takhle, jo, musíte mít prostě také sáté výmaček dopředu, musíte mít rozhledanou koníčku, musíte to mít také navolno a právě teď se jdeme podělat jako tu čepici, kterou Playboy karty... Kam on má to? Z aut polštář. To je ta nereska. Playboy kart musí. A musím na ten dance move, jo, takhle dance move.
Kámo, karty doslova, každýho outfit vypadá jak Ryuk z Death Note. Ten fakt nenosí šedej tech fleece, ty vole. Teď mám vlastně ten full drip, jo, takže Calvin Klein, tahle místo nesu dám. Jaký Calvin Klein? OK, North Face nějaká černá, prostě bunda, jsem se osobně s černou. Šedej ty plaky, já jsem dal teda Nike tech fleece plaky. A taky vypadá nějak ten full drip, doufám, co vám to líbí. A nezapomeňte, že se na Instagramu Tomík V pod triko, haha. Ty vole. Ale tak on nemyslí Kartyho, on myslí Kartyho. Víš, to je ten samej. Dobrý týpeček toto, ty vole. Hodně dobrý. Čus, čus. Dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj.